Jo, tak dobrý, tak čau ty lidi, tady je Michal, vítám vás u 30. Zkusím na něco mrknout. Jo, dobrý, u 33. dílu mojí nekonečné série a jak vidíte, jak jsem přesně tam, kde jsem minule skončil, a to teda natáčím až druhý den. Dneska máme 30. září, čtvrt na 4 odpoledne, takže je to až druhý den, nakonec to točím, a to jsem se teďka koukal ještě předtím, co mám natočeno ze včerejška, tak mám někde kolem 15 minut, či já si pouštím stopky. OK, stopky běží a my jdeme pokračovat. A už se spamul dráček, kuli hrášek, typiko. Svině. A tady to si pamatuju, že jsem nemohl děsně trefit. A mi ten luk začíná pomalečku odcházet, už tam je malinko ubraný. Typiko. A je to dobře, zkoušel aspoň vidím kříž. Hezky, dostal jsem ho. Kam to letíš? Pojď sem. Ne, mám občas nějaký lagy. Tamhle je. A tamhle ten jsem dostal, ne? Pohoda. Hej, jak tam jenom hoří ty dva šípy, ne? Tak teď se dobře lagnul. Třeba nějak inteligentně dostat, ale je to dobrý, není to nějak moc vysoko. Krajně zajímavé, proč se... Hej, ten čípne. A jinak koukal jsem se na minulé video, co se stalo s tou Ender chestou, a díkal se ještě na něco mrknu. Jo, dobrý, zvuk se nahrává. Koukal jsem se, co se stalo s tou Ender chestou, a přišel jsem na to, prostě jsem se tam normálně zakopal, bylo to v pohodě. Jak tam byl ten drak a pak najednou, když jsem se vykopal, prostě tam nebyla na tom místě, jsem se koukal přesně na to. Takže já si zničil ten drak, ještě jsem si teda aspoň ty věci z ní stihl sebrat, jinak by snad zničil i ty esky. Takže jsem se docela dobře dával. Ale on ten drak je v pohodě, já se těším na Ender farmu. Když dá postavit to bude prča. Kde? Hezky, hit. A docela dost mi to ubírá. Jako jeden ten šíp. Pojď pryč. Já to chci dostat. A má to je docela v pohodě, já jsem to měl ta větší strach, jestli se přiznal. Pojď pryč. Tohle cicko jde možná šlo i dostat bez toho, když ono to hýluje docela dost. Jde takhle. A škoda neodbočil, já jsem si myslel, že by otočil, tak mi jsem ho stihnul dostat. Já si myslím, že... Ne, oni jsou ještě tam... Typiko. Počko, on mě nic neobral? Tak buď to mě netrefil. A nebo je to nějak... Nebo jsem nějaký dobře vyzbrojený, že mi to ani neuber. Teď mě uber. Štěstí, ne? Co jsem nestříhal? Už nejka nemám šanci trefit. Já bych radši použil ty bloky, co mám. Já jsem bom, že mě ten výbuch schodí. Kde to vůbec je slou? No, jen co, ne, do hýlova. Záruš. No, tak pojď, ochu. Já si tě podám, neboj. Tam letí ten šípek, se mě trefil. Můj vlastní šípek. Tam je ten druhý. Já zkusím nejdřív zničit tady ty nižší. Je tady ten bude docela prča. Sundat. Zkusím nejdřív tamhle ty vzadu, a to mám, když tak musím postupovat malinko systematicky. Tebe hitnu, zase tě hitnu, nehitnu. Tak teď tě hitnu, nehitnu. Já bych se chtěl nějak chvilku odletět, aby jsem se tady v klidu zrušil. Hej, tak to bylo těsný už. Malinko. Letí na mě. Hezky, ten jsem dostal. Já mám... A, vzal jsem tam o to malinko taky hitlu, jak jsem zničil ten krystal. Nebo jak se to jmenuje. Nic. Dobrý, šipy netrefí.
Moc? Moc? Já nevím, kam ty šípy tam vzadu. Já už je tady. A on ten se vlastně nedostal, co? Dostal! Hezky. Říkal, že jsem si to nenatočil, jak vybouchnu. No nic, já bych teďka zkusil, který bych zkusil. Tamhle ten jsem dostal? Ne, ještě ne. Čili bacha na draka. Dobrý. Můžu běžet. To už vůbec nepamatuju, kde mám ten spawnovací portál. No ne portál. Ale není. To potom musím nějak obehradit, když zase myslím. Jo, tady to je hodně nebezpečný. Kam tady to je vždycky nejhorší, on ten drak už je potom v pohodě ho zabít. Když už se nemá kde healovat. Jaj! To bylo... On je fakt nic neubírá. Mám furt full HP. Či možná, když zruším ty krystaly, tak bych se musel zkusit hitnout ty normálně. Na obtížnost. To malinko! Hezky, hit. Hit. Dobře já. Dostal jsem ho? Dostal. OK, takže jdeme tady na ty vzadu. Dostal jsem ho teďka nebo ne? Jsem to chtěl nějak sledovat. Tohle ten nahoře mě začínalo docela štvát jako. Tady ten nahoře je tam. Tak to je snad první, co se mi povedu na jednu ránu. Já tady fandu mám fakt hezký FPS, 60 FPS. Další, no ještě abych takhle nízký netrefil. Pryč, pryč. Umři. Kde byl ten šíp? Oj, tak to bylo hodně těsný. Já jsem ho netrefil. Ale i tak je. Čekáme vzadu jsou, tamhle je, tam jsou všechny tři ještě. OK, ale tamhle vzadu už myslím, že žádný není. Healuje se tam o něco? Nehýluje. Či tam už zase žádný není vzadu. Ale byl úplně zbytečnější. Hej, já ten luk si musím nějak šetřit malinko. Měl jsem si dávat bacha, za chvilku mě dojde a skončil jsem, aspoň ty... Hej, já bych sem ten luk měl nějak šetřit. Nevidím prostě. Hezky, máme ho. Pak ještě tady ten nahoře, co? Hej, jak jsem mu teďka nemohl trefit? Ne, já ten luk musím pak šetřit. Tady ty tři a pak ten nahoře. A to už by měl být poslední. A pak ještě draka. Kde? Tam. OK, bude v pohodě. Já se potřebuji zničit nejdřív ty krystaly. Ty nesnáším ty krystaly, to je úplný zlo. Myslím si, že to zná každý, kdo už jednoho draka jako zabíjel. Hezky, ať ho to hitlo, a teď jsem to viděl, jak se červená. Takže jo, to vždycky hitne, když se hýluje a já to zničím. OK, to jsem pochopil. Nerad někam zahoď čas, čas musím dávat bacha. Tak ten byl dobrý. A kde byl ten poslední, ne, ještě podle mě někde jde, jenom že já jsem teďka ztratil i draka. Musím počkat, až ten drak přiletí. Kdy přiletí, kde je? Tady. A tady je krystal. Já mám fakt z toho chutí tam vylíz nahoru a zničit to krumpáče nebo něčím, ale já se bojím, že mě ten výbuch schodí a zabije mě to. Mám feather falling? Mám feather falling. Já mám na ten luk fakt strach, jako. Já to kašu a tam lezu nahoru. Prostě normálně na férovku. Myslím, doufám, že to je tady ten. Co to bylo? To je ještě vysoký. Ty vole, to je vysoký. Jo, tak tady by mi ani feather falling nepomohly, to je mrtě vysoký. Jo, jsem tady kousíček už, jo. Já se bojím to úplně hitnout, že mě to schodí dolů. Takže jak jinak to udělat? Teď zkusím postavit zábranu.
Tyhle ten rok na chvilku nechá. Já to netrefil. Štveš mě. No ještě jsem toho postavil, že už to odbouchlo. Jsem plně smrtěl dolů a tohle by byla i 100% smrt i s featherfalling. A je to dobrý, už se nikde nehýluje, co koukám nahoru. Tak je to snad v pohodě už. Zbíjá čutry, jdeme na draka. A na toho si tady vylezu jako na kopeček. Já doufám, že už se nikde nehýluje, tam už nic není. Hezky krumpáčem. Co zkusit tím mečem, ať ten luk fakt šetřím, ale pak nechci zničit ten luk. Já si budu muset opravit v kovadlině, že čím se opravuje luk? Mečík. Tyjo, že bych ho dal mečem? A už to 10, 25 minut mám nahráno. Tam 15, teďka 10 už. Tyjo, já zatím takhle budu běhat. Škoda, že ten meč nemá větší dosah. Chci odběhnout. Tyvole, že bych dal draka mečem, to je byl dobrý bolec, co? Ježiš, ono když asi nic neubírá, tak ono... Mě zajímá, proč nic neubírá, jestli se to měl od nějaký verze. No já nevím, že prostě jenom dokáže strkat a mě ani nestrká. Pojď! Já jsem ho chci chytnout po druhý, já chci chytnout vždycky po dvakrát. Jsem si pomohl, co na tom meči, vlastně smite, knockback. Já jsem knockback tam asi dělá, že ho nehytnu dvakrát, ne, tamhle. Pojď sem! Pojď sem! Pojď sem! Nezlopa pod sem, tak bych ho chtěl. Jo, ten knockback, teď jsem viděl, jak ho to odhodil. Hej, ale je to dobře, že ho se aspoň nehýluje. Ale ten luk, ty hodil, ten mu musel opravit, že nevím čím se opravuje luk. Lidi, poradte mi, čím se opravuje luk. Kde mi jasný, že tady to se opravuje normálně diamantama třeba, nebo nějakým jiným klumpáčem, ale luk. Čím se opravuje luk, mě poraďte. Já bych o něj nerad přišel. Power 5, Infinity, Flame a Punch. To flame tam mám právě na schvál, když jsem takhle právě viděl, kam ty šípy padají. Pojď sem. No ani neřvi, stejně umřeš. Já přemýšlím, kde má tu spawnovací, abych to nechtěl nikde na druhém konci endu. Já bych to chtěl nějak ty portály blízko sebe, tu spawnovací plochu a s tím. Pojď sem. A nezlob. Umřeš. To zkusím zatím najít, jo. Já si vůbec nepamatuju, kde to bylo. Ale vůbec si to nepamatuju, prostě jako. A už letí, tak já si ho podám teďka. Hezky, jsem mohl jít dvakrát, viděli jste to? Jsem cheater. Takže bych fakt dal draka mečem. Toto bych se nebyl první, kdo dal draka mečem. Nevíš, určitě se někdo takový našel. Oh, tady bych radši nestal, když na mě letí. Kde je tam? Já jich fakt potřeba najít tu spawnovací plošinu, já jsem si měl vyskrýnovat souřadnice. Takže on se hnedka potom spawnul ten drak, tak jsem měl strach. Hej, já měl jsem stát těch šutrů, mám jenom 51. 12 minut. Pojď sem! Nemám čas, pane bože, jak dlouho to vás budu renderovat. Už takhle to beru dlouhý. Pojď sem! A jsem rád, že jsem ještě nikdy neumřel, ani jednou. To já jsem, jaký jsem z toho draka měl strach. Pojď sem. Sem pojď. Chytnul jsem ho dvakrát nebo jednou, teď nevím. To ale fakt nechci o ten luk přijít, samozřejmě bych se mohl střílet lukem, že já o ten luk fakt že nechci přijít, jako. A to, já vím, že to říkám postí, já ještě to několikrát dneska řeknu. Ale prostě... Ten luk je fakt z mých nejlepších. Říkám, primární pro mě bylo Infinity a něco silného. To pro mě bylo primární, aby jsem tam získal. Do té doby by jsem to endu nešel, ale ten flame tam byl fakt dobrý, že jsem získal flame na jednu knížku. A už má jenom půlku, tyjo, to za chvilku dáme. Možná bych ten luk neměl šetřit, jo, že ho fakt chci. Ten je fakt dobrý, já ho chci. Pokud se mu se páčím, se opravuje luk. Pojď sem na mě. Proč tam vítáš? Ty nic nemáš o co healovat, tak sem pojď, pane bože. Pojď sem. Ty má neřby a pojď sem. To jsou děsný zvuky, co dělá ten drak. Ty
vole, on se mě snad bojí nebo co? Drák 150 HPček, ale prostě bojí se mě. No, umřeš stejně. Ať tě zabiju mečem nebo lukem. To mě je už jedno, já ten luk když tak potom rozbiju, potom s Ender Farmou už to bude pohodička. Plánuju, že až budu mít Ender Farmu, že bude jeden celý díl enchantící a plus kovadlina. Prostě dám jeden celý díl jako enchanty. Kde je? Tam. Pojď sem, pane bože. Už letí? Ne, on zase letí někam do prdele. No, je fajzlu. A je v tahu, je v tahu. Tyjo, tohle mě nebaví, pojď sem. Se tady zbavím těch bloků. Ten endstone se mi moc nelíbí. Momentík, něco se děje. Momentík, lidi, mám telefon, čili za chvilku jsem... Tak jo, lidi, já jsem zpátky. Hovor byl vyřízen, ale zase se mi díky tomu vyresetovaly stovky, čili jsem se ještě díval, kolik mám nahráno a mám nahráno někde kolem 30 minut, takže to už doděláme dneska. Kde? Jsem ztratil tamhle, dobrý. A už mám jenom 30 FPS, tak už jich není 60 jako předtím. A ten luk fakt chci šetřit, panebože, já jsem ho docela dost dělal. Já nevím, jde na luk unbreaking? To jsem si možná mohl počkat, až tam budu mít unbreaking, já žádný nevím, jestli to na to jde. Na luk unbreaking. Kdyby jsem vyskočil nahoru, tak ho podle mě hitnu ještě jednu a zase si pomůžu. Já to teďka zkusím už tím lukem, když tak si ho naenchantuju znova. Vždycky až poletí takhle proti mě a... Ťuf. Ťuf. Ne, tak to jsem minul. Kde? Dáme. Ale je to dobrý, ten luk mu ubírá hodně, čili já to už dodělám tím lukem. Vždycky až poletí na mě, ne. Stále ne. Ne. Pořád ne. Nepak. Furt nic. A už se otáčí. Pa. Po druhý. Hej, ten luk ho už dodělá. Já už ho dodělám tím lukem. Kašu na meč. Po třetí. Tak teď jsem ho minul. Jsem ho minul kousíček a minul jsem. Škoda. A nic, tak já se na něj počkám. Pojď sem drážku, kvůli hrášku. Hezky, takhle jsem ani nečekal, že ho trefím. Co znova? Teďka natáčel, by to byla blbost střílet. Říkal, můj aim skill to je teda fakt na úrovni 0, ale trefil jsem ho. Hej, já už ho za chvilku budu mít. Já to fakt dneska dám, toho draka. Já bych se ho fakt nevěděl, někde poblíž toho portálu je blbo, že jsem se... že jsem se to spawnul. Tomu se ten portál pořádně osvítí. A, ah, poletěl. Ale, jeden, dva zásahy a je kaput KO. Ne, kaput KO. Tak pojď. A jak už se radši bojí. Bojí se velkého gora. Ha, ha, ha. Hoď sem. Tu jak se letěl přes to. Jo! Počkejte, zase udělám rychle skrýt. Jo, a máme miniaturu do videa. Konečně jsme ho dostali, takže 30. září v 15.35 jsme oficiálně porazili Ender Draka. Oficiálně jsme ho zdolali a je XPčka. Ohoho. Pojď sem. No ty sem taky pojď. No jo. Zvládli jsme to, zabili jsme Ender Draka. Jo. Hej, já jsem se nevzal pistol na to vejce. Co to vejce vůbec? Na co mě je to vejce? A to je jedno. Ale jo, zvládli jsme to, jupí, jo, ho, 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 ho. Tak jo, ten screen máme jako miniatur do videa a já se teďka nepamatuju, kde mám, já teďka zkusím najít ještě tu spawnovací plochu. 69. level. Nebo na to kašu a dáme si nějaký enchanty. Asi ještě tak najdu potom, tady si to pořádně osvítím okolo. Mám torčky. Já jsem vybavený. Vybavený i nevybavený. Tady podání osvítím, bych to našel. Tak jo. A zvládli jsme to, tyjo, to jsem ani nedoufal, že to dokážu. Třeba v tom survivalu to bylo zabít ještě lehčí než v kreativu toho draka. Já jsem ho zabil v kreativu, tak jsem to vždycky měl mít na hodinu. Já jsem ho nikdy nemohl trefit, ale dneska se mi to nějak dařilo. Se obohol tím, že jsem natáčen, protože jsem měl nějaký štěstí. Já ně prosvítit.
ukázat si souřadnice do videa. OK. Čili to jsme měli. Souřadnice ve videu, takhle. A já si jdu udělat nějaké enchanty. Zkusíme si opravit ten luk. Ten luk je teďka pro mě zásadní, ten opravím jako první. A uvidím, kolik mě zbyde levelu. Jo. Končili jsme Minecraft, teoreticky. A venku prší. Ježíš, já vlastně spal tady, já jsem blb. Není si dělat, doběhnu domů za kamerou, tak já jsem za chvilku tady. Tak jo lidi, jsem zpátky, doběhnu jsem domů, čo já se skočím vyspal, aby se měl už tak spawn tady. Postal jsem si vzal, jo vzal. Čili se sem skočil vyspat a... Ta Ender čistá, já nevím, co se tam s tom stalo. Fakt jsem na to nepřišel, co jsem se koukal na to video. Říkám. Spawnul jsem se tam, dal jsem si tam Ender chestu. A teďka jsem se zakopal kvůli tomu drakovi, aby jsem si trošku přeházel věci v inventáři a prostě... Jak jsem se tam potom vykopal zpátky, no tak... Najednou prostě tam ta Ender chesta nebyla, čili já nevím, co se stalo, ale teďka především, či se opravuje luk. Čím se může opravovat luk? To je expensive. Nevíte někdo, čím se opravuje luk? Chce luk si opravit. Třeba se zkouším udělat třeba nový luk, třeba to půjde s ním. Ještě udělám nový luk a dám to tady k tomu, aby to teoreticky jít mohlo. Že jsem ho opravil. A říkám, tím, že jsem double Ender Draka, v podstatě mám Enderman farmu postavenou, že teďka už to jenom stačí postavit a mám to. S ním ho blbé. Zkusíme nejdřív, ne, počkejte, já si udělám fungu nový, ať si potřebuji stejně. Tady. Stringy, myslím, že potřebuju 3 a tyčky. Kde mám tyčky? Jsou tyčky? Nejsou tyčky? A vezmu si tady ty torče. Já nemám tyčky. Čili se ještě uděláme tyčky. A říkám, doufám, že se to takhle dělá, že se to opravuje, co když tak zjistíme za chvilku. A říkám, jak se to dělá, se někdy nemůže zapamatovat takhle. A mám to přesně. A máme luk. A já doufám, že to tak půjde, že se to tak dělá. Jestli ne, no tak. Zavřít. A jdeme. Jo. Klidíte, klidíte, jak to vypadá, co jsme udělali v minulém díle, to druhý patro tý rozhledny. Myslím, že to vypadá docela zajímavě. Dobře teda, ne zajímavě. Zajímavý na tom není nic. A ty točky na těch potkách tam vypadá docela zajímavě. Šup, je koordina tady. A doufám, že se to takhle dělá. Hop. Hop. Too expensive. Too expensive? Mám 60. level, co chceš? Kažte, hop. Hop. Too expensive. Hop. Too expensive, tak jak se to opravuje. Jak se opravuje luk? Podáte mě někdo. Já si udělám ty enchanty. A luk si nechám, až budu mít Enderman farmu. A já nemám knížky. Čili si skočíme dolů pro knížky. Zkusíme jeden nebo dva enchanty. Teoreticky jsem mohl zkusit jeden a doufám, že tam dostanu, já nevím, třeba unbreaking na ten luk, aby třeba aspoň dýl vydržel ještě. Každopádně si ještě takhle vezmu dvě knížky, by jsem ten unbreaking nedostal. Je to logicky, když jsem tam dostal unbreaking, tak se zbytek levelu nechám. Těch 39 a budu doufat, že spojení s tím lukem, že mi to vystačí. Aspoň se knížku ještě s lukem, čili... Jedna. Zkusíme to. Punch. Tam už tam mám. A knockback. Ten tam nemám. Ale tady už ho mám. No. Tak jako budou se ty enchanty hodit, to samozřejmě. Ale jako... No nic. Jako dobrý enchanty to jsou, ale mám už zas... 60 levelů, ne. Víš,
Serverové farmou, to bude pohodička. Já se těším, až budu postavit a udělat jenom enchant deal. Ty ten se těším. Na enchant deal. Prostě budu enchantit o 106 a bude třeba enchantící díl celý úplně. Ale na nic, tak já si běhnu nahoru. Na tradiční patro. Já ho napad. Já tomu patře, jsem to mohl ukončovat. No ta začíná, tady by se to mohl ukončovat. Čili tady to bude ukončovací patro a to pode mnou bude začínající. Jo, to bude dobrý. Co mi líbí. Zombie XP farma, ten sloup tam. Ještě jsem to ani neudělal cestu. A už to v podstatě ani nebudu potřebovat. Jsme smůlu, že jsme dneska dělali hodně s Lukem. No nic, lidi, tak já to pro dnešek ukončím, tenhle ten díl, bylo to teda jeden z těch delších, bude teďka někde kolem počítám 35-36 minut, ale zvládli jsme to, zabili jsme Ender Draka, konečně, jo. Takže v příštím díle už začneme asi přípravu na Enderman farmu, že to chci mít co nejdřív z krku, to Enderman farmu, že to není taky nic jednoduchého, hlavně na suroviny. Čili, ale to už si připravím potom za kamerou, ty suroviny a to. V příštím díle už možná začnu rovnou v Endu, nebo nevím. Já začnu tady a pak, no, to je ještě dlouho. No víc, ale děkuji vám za shlédnutí, tenhle ten díl byl trošku delší, ale každopádně vám ještě jednou teda děkuji za shlédnutí a zase někdy, ahoj. Ty doufám, že mi to neblafne. No nic, ale já už to pak pro dnešek ukončím, snad to neblafne, to bych byl hodně naštvaný.